Dobrý den, vážení a milí. Je středa 2. května. Máme krásný den. A dnes po včerejší pauze vyrazíme do oblasti Národního parku Lovčen. Takže zahájíme známou trasou na Kotor, která na mapě není znázorněná, tu už známe. A potom to bude zajímavé pro motorku, když se podíváte, budeme muset vystoupat po té klikaté silnici, takže si asi užijeme ježdění a pak to bude asi nádhera, takže nádhera pro oči a motorkáři si taky přijdou na své. Tak zatím, za chvilku vyrážíme. Vyjeli jsme nahoru, tady je taková kavárnička, je tady pár kolegů, když se podíváte, tak na tu jízdu moc pyšnej nejsem, je to technicky náročný a snažil jsem se, aby bylo něco vidět taky, takže to není úplně, nebylo to úplně ono, ale podívejte se, pro co jsme sem dojeli. Kotor dole. A za kopečkem, to je jasný, to je včerejší Tivat, letiště. Luštica Bay. Zádu a Jaderské moře.
Wow. Tak po té krásné silnici jsme dojeli až ke vstupu do Národního parku Lovčen. Tady má paní krásný obchůdek. Jsem s ním mluvil a tam tomu pánovi v dálce jsme zaplatili 3 eura za vstup a koupili jsme si možnost vyběhnout 461 schodů k památníku. Když se nám bude chtít do památníku, bude muset ještě zaplatit, ale myslím si, že to vůbec vadit nebude. Je to paráda. Fakt. Píseček. O, to je nádhera. Tak, jednak je to paráda a jednak tady máme ještě sníh a máme tady vodu. Hello. Will you be a guest at a restaurant? Because the parking is only for the guests. This parking is only for a guest. Yeah. You can have a coffee. Just okay. For sure. I'll take a coffee. Takže ještě jsme potkali kluky z Česka s endurama. Tak schodky na nás čekají. Teďka si to dáme. Tak jsme až úplně nahoře. A tady uděláme nějaký video, protože to je něco nádherného, to je něco neuvěřitelného. To je paráda. Přeskočíme monument a druhá strana. To je velká nádhera. Další turisti se sem šplhají. Tady se ještě podíváme. Tady po téhle stezce. Z kamínku. Tak cesta, po které jsme přijeli. Slezeme. Tak podívejte se na tu krásu do údolí.
Tak vážení, právě jsem potkal tyhle nádherné lidi z Německa na motorce. Krásně jsme si popovídali a mohl jsem dělat chytrýho, že tahle hora se jmenuje Jezerský vrch a i když není nejvyšší horou pohoří Lovčen, tak si ji zamiloval princ Bishop, který byl druhý z dynastie Petrovičů, kteří řídili tuhle zemi a zvolil si ji za místo svého posledního odpočinku. A kromě toho teda, že byl princ a vládce, tak byl také básník. A napsal básnickou sbírku, jsem tam viděl. Což je zvláštní, ale možná by to tak mělo být, že by vládcové a politici byli básníci. Možná by to bylo daleko lepší. A co ještě říct k té dynastii? Vládla tady 220 let a posledním z dynastie byl král Nikola. Takže to je všechno, co jsem pochytil o historii tady téhle oblasti a tady téhle země v tomhle místě. Tak zatím myslím, že je čas pomalu se spustit z kopce dolů. Takže teď si tady máme krásný kapučino. Myslím si, že je jasný, že se sem vyplatí dojet. To je dneska paráda. Thank you very much. Takže vážení, máme poslední zatáčky. Blížíme se do Kotoru. A tam naše dnešní cesta oficiálně bude končit. Dám si něco k jídlu. A potom se odšourám směrem k Rysanu.